No ahoj Andrej, tady Kvído od Miloše. Poslouchej, měli bychom se domluvit na tom premiérovi. Sobotka odstoupí, ty odstoupíš, taková je dohoda. No a premiér Miloš říkal, že by bylo nejvhodnější, kdyby to byl sociální demokrat. No, takže prý jsi mluvil docela dobře v poslední době o Zaorálkovi. To by šlo, Zaorálek? Aha. No, veřejně mu to říkat rozhodně nemusíš, ale veřejně si naopak říkal, že Zaorálek ti vyhovuje. Tak jako kdo to má pořád sledovat, ty tvoje velotoče? Takže Zaorálek ne. Ne. Dobře. Dobře, prosím tě, já nevím, absolutně netuším, kde sedíš, ale zdá se mi, že ti tam do toho někdo mumlá. Tak doufám, že nejsi pod nátlakem, že děláš to, co ty chceš. Tak, OK, tak Zaorálek ne, dobře, pochopil jsem. Tak někdo jiný, třeba, já nevím. Co ta Marksová? To je taková neškodná ženská. Marksová, to by šlo? No, výborně. Aha. Aha. Ještě chlastá, no tak to jsem samozřejmě nevěděl. I když teda, abych ti pravdu řekl, tak mě trochu překvapuje, že to vadí zrovna tobě. Tak dobře, tak počkej, tak to vezmeme z jiné strany, se nezasekneme. Takže na sociální demokracii to nevypadá. Tak Miloš navrhoval ještě jedno řešení. Co kdyby to byl někdo mimo současnou politiku, ale jako taková osobnost známá, navíc teda Milošovi by velmi vyhovovalo, že je taky z prognosťáku. Co myslíš? Co Dlouhý? Dlouhý, to by šlo? No výborně, ty už jsi mu napsal. Prosím tě, do čeho to tam mumláš? My si nerozumíme. Nejde o prezidenta. Prezidenta už máme. Prezident je Miloš. Jde nám o premiéra. Jo? Ministerský předseda. Ježišmarja, kde jsi to vzal? Jaký sex? Jo, ty myslíš asi Goldman Sachs. Aha. Aha. No, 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 poslouchej, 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 to mě ale vůbec nezajímá, to se mě vůbec netýká. Poslouchej, Andrej, já myslím, že je nejvyšší čas, aby si ukázal pindíka.